Zdravím vás, vážení přátelé. Já jsem Tyr Tim a vypravěč Bany mě požádal, abych vám představil některé z odměn, které můžete získat na startovači. Projektu Strangers and Dragons. O co jde? Jde o projekt, kde vypravěč Bany a dalších několik lidí hrají D&D, tedy na mě a na další mé společníky, jako třeba kněze Kyraela nebo trpaslíka Borgaše. Prostě představují si, že jsme my, nebo že jsou my. No, snaží se vybrat peníze k tomu, aby mohli dál natáčet svá dobrodružství a představit vám, jak to vypadá, když se taková hra na hrdiny hraje. A odměny, které si pro vás připravili, jsou velice zajímavé. Jednou z nich jsou kartičky předmětů. To je něco, co vyrobil vypravěč Bany. Kartičky předmětů jsou ručně kreslené a kolorované. A můžete je použít ve své hře. Jednoduše představují oblečení, trout, šití, truhlu, signální roh, maskovací sadu, kompas, krabičku, sandály. Prostě pokud máte plné zuby toho, všechno si do deníku psát a neustále gumovat, tak můžete použít místo toho takovéhle kartičky. Je na nich hezký obrázek, můžete si k ním doplnit podrobnosti ohledně předmětu a ve chvíli, kdy o ten předmět přejdete, tak ho prostě vezmete a dáte ho pryč. Ve chvíli, kdy nějaký předmět získáte, dostáváte kartičku. Velice hezké, velice snadné použít. Další odměnou jsou kartičky zbraní. Těch je o něco víc, dohromady něco kolem 200. Pokrývají veškeré fantasy zbraně, se kterými se můžete ve své hře setkat, nebo téměř všechny. Co je na nich zajímavé? Každá zbraň je vyobrazena několika různými způsoby. Například dýka. Budete mít 9 rozdílných dýk. Každá ta dýka vypadá o něco jinak, nebo trochu jinak. Proč je to podle mého názoru zajímavé? Představte si, že váš hráč přijde ke kováři a zeptá se: hej kováři, potřeboval bych dýku, máš nějakou? Kovář mu normálně odpoví: ano, mám dýku, má hodnoty tolik a tolik a stojí tolik a tolik. Napiš si ji do deníku, jestli ji chceš. O kolik je to jiné, když přijdete ke kováři a zeptáte se ho: hej kováři, máš dýku? A on ti řekne: ano, mám tu dýky 3. Můžeš si vybrat jednu z nich. Vidíte ten rozdíl? Najednou si můžete personifikovat svoje vlastní vybavení. Můžete mít dýku, která se vám skutečně líbí. Tohle jsou jenom 2 z odměn, které vypravěč Bany a jeho kamarádi nabízí. Další taková velice zajímavá odměna je kyblík plný kostek. Dostanete ho bez kyblíku, těch není tolik. Ale kostky jsou to důležité. Jedná se o malé nařezané cihličky z polystyrenu. A dostanete jich rovné 2,5 litru, což je přibližně obsah tohohle kyblíku. Co se z nich dá dělat? Díky takovým kostičkám si můžete velice snadno pomocí lepidla vyrobit takovýhle domeček. Pro vaše figurky, na které si hrajete, je to ideální příležitost. A abyste věděli, tak tohle a například takovýhle velký dům, věž, vám nesebere ani polovinu takového kyblíku. Takže za malý příspěvek dostanete od vypravěče Banyho ohromné množství kostek, ze kterých si můžete vyrobit budovu přesně podle vašich potřeb. Můžete si vyrobit sklepení, můžete si vyrobit hrad, můžete si vyrobit věž, jako mám já tady, nebo jako má vypravěč Bany tady. Cokoliv. To samozřejmě nejsou všechny odměny, které vypravěč Bany nabízí. Pokud vás tohle zaujalo, tak se podívejte na stránku startovače a na projekt Strangers and Dragons. Tam se dozvíte všechny podrobnosti. Tohle je jenom malý střípek z toho, co nabízí. Tyr Tim se s vámi loučí a přeje vám příjemnou hru.